No takže dámy a pánové, vítám vás všichni u další epizody s Riminem Going to Medieval na tomto kanále. A v tuto chvíli už je to prakticky 11. epizoda z tohoto 3D-věkého 3D-čkového Rimworldu. A na rovinu říkám, už mi to opravdu někdy začíná lézt krkem. A to kvůli tomu, že tahle hra je úžasná. Na rovinu říkám, já ji totálně miluji jako původní Rimworld. Ale mám jeden problém. A to prostě AIčko, které dokáže docela dost velice rychle člověka naštvat. Pokud máte samozřejmě málo obyvatel ve vašem městě, kteří právě že mají nějakým způsobem dělat skoro všechno. A pokud po nich chcete, aby třeba když vytěžejí něco a rovnou to uklidili, tak je to nadlidský úkon a dokáže to v celku naštvat. Ale než samozřejmě dámy a pánové, začneme s výstavbou samotného kostela a rozšiřování a vylepšování samotných hradeb, jak jsem sliboval v minulé epizodě na konci, tak jsem samozřejmě chtěl vám říct, že určitě se nezapomeňte podívat do samotného popisku, kde máte nějaké odkazy na Discord, kde se dozvíte novinky co nejdříve dříve než na YouTube, či Instagram, TikTok a spoustu dalších platform, které můžete využít. A nebo možnost také se připojit do tohoto kanálu jako člen, který dostává výhody jako videa předem a spoustu dalších výhod, které se určitě budou hodit vám, pokud jste samozřejmě věrný fanoušek tohoto kanálu, či obecně chcete podpořit tuto tvorbu. No a já už tu tuchy nadal lidi nebudu zdržovat a rovnou se vydáme na to, co máme za úkol. Budeme teda muset naplánovat další teda nějaké plány hradebních komplexů. Buď použijeme dřevo, které už tuto chvíli máme, neboli také možnost je tady, clay bricky. Neboli prostě cihly, které jsme vypálili právě z jílu, který jsme našli okolo našeho hradiště. Je tady ta možnost. Tyhle ty vydrží o hodně více než dřevo, na rovinu říkám, pokud vám do toho trefí shooter, tak to vydrží déle, nežli samozřejmě i kámen. Můžete si taky všimnout, že když jste hrali zaklínače trojku, tak tam byly prakticky skoro všechny pevnosti postavené z cihel, bylo to docela dost velice takové jako comfy a miloval jsem to. A tím pádem určitě uděláme takovéhle clay bricky také. Roztáhneme teda tady tyhle ty krásné zdi až sem, aby jsme samozřejmě roztáhli to co nejvíce a nemuseli potom plejtovat místem a zase stavět. Takže uděláme takhle krásně. Tady uděláme to, že tak pěkně si to napojíme, uděláme tohleto a nakonec dáme rozkaz, aby se šli pálit cihly, protože samozřejmě potřebujeme cihličky na vypalování a stavbu dalších tělesných briků. Takže uděláme pěkně také pět cihel. Aby jsme zajistili, že budeme pořád makat. Opravdu to bude v celku dosti důležité a máme menší problém. Nám došel jíl. A to znamená, že budeme muset naskladnit, takže prosím vás, běžte to tady všechno naskladnit. Štěpáne, běž. Bambino, běž. Prostě tady vemte všechno, co tady nachází a uskladněte to. Opravdu to bude zatraceně potřeba v tuto chvíli a budu velice moc rád, když se vám to podaří. Králíček nám tady dělá technologie, což je paráda, protože získáme instantně nové knížky, což bude v celku dosti důležité do budoucna. Já v celku budu rád, když se tady naskladí nějaké ten jíl, protože opravdu jílu máme málo a bude v celku dosti důležité ho mít prostě na těch skladech. A to kvůli tomu, že za prvé budeme potřebovat jako vypalovat. A je v celku někdy náročné pro tady tohle AIčko pochopit, že tady je ten jíl a pokud ho neodnesete, tak nakonec to skončí tak, že oni se na to vyserou a trvá jim třeba tisíce let, než to naskladněj. Což znamená, že velice budu rád, když se jim podaří tohle sebrat co nejdříve, aby jsme potom nemuseli řešit takovéto píčoviny. Jinak, také jsme poslali samotného, já se zapomněl teď to jeho jméno, Standu, nebo Stanislava, na cestu právěže do kostela, který nám zajistí nějaké ty bonusové materiály, jako je železo a tak dále. Což by mohlo být celku fajn. Otevřeme tím pádem obchodní možnosti a hlavně samozřejmě lidé budou nadšení z toho, že budou moci dělat nějakou práci navíc. Já dám tady rozkaz samozřejmě všem, aby tady ještě samou sebou začali nějakým způsobem vypalovat, když jsou tady u toho. Takže prosím vás, běžte tady aspoň vypálit ještě ty cihličky, ať to tady máme co nejdříve, protože jako těch cihel budeme potřebovat fakticky hodně a je tu rebelie, bambino, vole! Chceš dostat výprask bičem? Normálně zase rebel, normálně to je rebel, ty vole, normálně strašné s ním,
pořád to chce rebelovat, to je hrozné. Já ani nemůžu dodělat svoji práci. Já si tady připadám jak Floki, když měl stavit své lodě na samotný západ. To je ani hrozné, to je strašné. A v tuhle chvíli bude náš srané ještě na mě víc, protože je Tyret. Místo toho by šel na ten retardce vyspat, tak normálně bude tady v tuto chvíli. Já nechci spát, já jsem malý kido. No tak konečně se nevyspat, ty vole. To by mě někdy zničí. Tak, máme tady v tuhle ice making. Ice making je docela dobrá věc. Pokud máte vodu na svým okolí, tak můžete použít to, že vezmete právě tu vodu, nasekáte to a můžete mít tím pádem ice. Takže mám vlastně jídlo, které máte tam. To je prasat! Kdy mám svoji kulovnici, jdeme ty svině vystřílet. Až bude mít ty kuše, ty vole, to bude krása. To se bude masakrovat ve velkém. Já se potěším. Bernadera. Tak, máme tady v tuto chvíli samozřejmě nějakým způsobem ho nasraného, bohužel, ale nenasraný pořád, jak Romanomy. Takže určitě budeme v celku potřebovat, aby nám začal tuto chvíli makat ten jeden bastard. No a určitě máme tady v tuto chvíli karavanu, takže karavana nám dorazila na samotný, jakoby, jako částečně tenhle ten krásný, nádherný obchodní prvek. Takže dáme tady v tuto chvíli obchod. Můžeme samozřejmě tady nějakým způsobem získat věci od nich, takže určitě paráda a já se podívám, co oni mají. Já prodám ten fermented juice, který jsme tady přinesli, takže ho tady krásně prodáme. Získáme tím pádem asi nějakých 100 goldů, což je v celku fajné. A podíváme se na to, co tady můžeme od nich koupit. Za 100 goldů si můžeme koupit úplný hovno. Jo. Yeah. Úplný hovno. Ani i ty stick trapy jsou drahý jak svině. No, buď si tady můžeme koupit leather, anebo iron ingoty. OK, nakoupíme od nich iron ingoty, protože budeme moci vyrábět zbraně. Potom honey, který můžeme použít na nějaký věci. A to je všechno. Takže my jsme už bez peněz. Dáme accept a tím pádem náš borec se nám vrátí zpátky do našeho města, aby nám tady přinesl iron ingoty, který jsme samozřejmě získali tím pádem. Což je paráda, protože jsem zlepšil i dokonce tím pádem i status, kdy vlastně tohle město je s námi víc happy. Jsou happy, že jsme přišli, obchodujeme a tak dále, což je úplně paráda a my jsme tím pádem získali bonus. Nakonec samozřejmě tady Roman mi už začíná stavět teda ty zdi, které tady budou, což je paráda a určitě se to v celku bude hodit do budoucna. Já potom rozšířím tady ty zdi tak, že udělám tady prostě jako cihlový zdičky, aby jsme měli vlastně dvojitý hradby, což může být jako docela dobrý nápad, že? Takže určitě uděláme dvojité hradby pěkně a budeme mít vlastně možnosti, což je paráda a já to udělám rád. Nakonec samozřejmě budeme potřebovat teda dřevo a tyhle věci, takže určitě necháme. A hlavně budeme potřebovat teda vypalovače, takže vypalovači budou potřeba velice rychle, aby jsme to tady vypálili. A Romano mi vole, do prdele, jdi dělat jídlo. Umí někdo dělat jídlo? A, máme tady karavanu. Dámy a pánové, přišel na merchant. Takže paráda, máme tady dalšího obchodníka, což je nice, protože teď tuto chvíli máme tady dva obchodníky. Cíličkový zdi se dělají, takže paráda a já jsem z toho velice happy, narovinu říkám. No, naši obyvatelé teda trošičku nějakým způsobem postoupili a merchant tady máme, takže můžeme se s ním pokecat. Máme tady Štěpána, kdo byl vlastně nejlepší na Speechcraft? Petr byl nejlepší na Speechcraft, takže prosím tě Petře, jdi s ním pokecat, třeba nám něco prodá. Bude to v celku dosti dobrý s ním nějak jako pokecat o tom. A na tady chcípli ty zdromečky, do prdele. OK, nevadí, nevadí dámy a pánové, nám tady chcípli stromečky. Tak, máme tady v tu chytit ty borce, tak se podíváme na to, co můžeme jim prodat. Máme hromady kůží, máme hromady styků. To nebudu moc prodávat, ty styky se fakt nevyplatí prodávat, to bych tady prodal takový množství kusů, že bych ani z toho neměl prachy. Tak, prodáme tohle. To nám dá nějaký prachy. Potom, my jsme mohli samozřejmě tady prodat nějaký winterclothy. No, ještě jsem mohl taky prodat tu kočku třeba jednu. To je za 10, ty vole, pesně stál normálně 100 rovnou a kočka mě stojí 10 prostě. To je normálně vidět, že ty kočky jsou useless. Prodáme ty hudy, které tady mám, protože jsou úplně zbytečný. A nakoupím od nich třeba ice bloky. Takže kupujeme ice bloky. I když vlastně nemusím kupovat ice bloky, že jo, ty by se rozstavily. Což znamená, že můžeme koupit i nemusíme. Silver ingoty. No já vůbec nevím, co by můžu u něj koupit. Já fakt jako nevidím tady vůbec žádný alkohol.
OK, a pobíjí 10 alkoholů. OK. Prodáme mu, dáme pánové, uděláme to nějak jednoduše. Prodáme mu to headscarf. A prodám mu asi kůže, to jsou co? To jsou kůže prostě, to jsou leathers. Takže já mu tady prodám třeba 20... Já jsem zapomněl, tady nemůžeme dělat tohle. Tak, potřebujeme 300, dostat si na 300, dámy a pánové. OK, tím pádem... 300... Je prostě 300. A on to nekoupí. No, to je pruser, dámy a pánové. Můžeme koupit 2 alkoholy. Ale bude muset snížit. Tak. Tak. Accept. OK, akceptujeme, dostali jsme 2 alkáče. Nice. Získali jsme aspoň něco, protože ten obchod byl... O, kurva! OK, dámy a pánové, tak tohleto si zaslouží obrovskou genocidu. Normálně tak tohleto si, dámy a pánové, zaslouží genocidu hodnou nacistů. Protože teď potřebujeme zničit všechno. Oni nám zničili kozu! Oni nám zabili kozu! My máme kozy! Ty kurvy, dámy a pánové, no tak tohle mě zas, to mě posar. Pojď sem, ty kurvy. Já střelím ty vlky. Zabít vlky, všechny! Zapte jeden a jdeme znova. Jdeme normálně na pořádnou pouť. Jdeme potrestat tyhle ty bastardy. Jeden. Druhej. On utíká. Ty bastard. Tak, jdeme je zabít. Všechny ty vlky. Oni mi zabili kozu. Nepadne, chápete to? Moje koza byla zabita vlkem. Za to potřebujeme fakt vyhladit. Jako já na dobře říkám, vyhladíme vlky. Jako za tohleto, to byly moje kozy. To byly moje kozy, dámy a pánové. Moje kozy. A tady hele, uděláme válečný zločin. Zabijeme vlka. Dalšího, kde je ten další vlk? Kde je ten bastard? Kam zdrhnul? Ty vole, dámy a pánové, já ho nevidím. On jak je bílej, tak tady je méně maskovaný. No, to je trošku pruser. No, tak koza nám byla teda zabita. Jako jo, no. A to znamená, že já tady vemu ty vlky, který tady jsou. Všichni. A prostě zpracujte. Vemte je na sklad. Zpracujte je, udělejte si s nima co chcete. Třeba si udělejte z nich prostě umělou vagínu, je mi to prostě jedno. Já potřebuju, aby byly uskladněný, protože jinak zhnijou. Takže určitě běžte je uskladnit, děkuji. A já jsem zvědavý, kdy nám tady Stanislav konečně dorazí domů. Proč nejdeš domů, vole? Go back! Já musím ještě dělat go back, ty vole, já jsem úplně zapomněl na to. Tak běž go back, aby se tady v tuto chvíli vrátil. A teď budeme potřebovat, aby ještě Romanovi jenom odnesl ty vlky. Takže Štěpáne, ty si lehnou, všichni se lehněte prostě. Jenom potřebuje, jste to donesli, protože samozřejmě, co budeme jako na rovinu říkat si, tak jako když to doneseme, tak budeme prostě mít na skladě maso a maslo je maso, že jo. Takže určitě nice. Ale potřebujeme se vyspat, protože nebudeme unavení. No dobře, máme tady fakt pruser. Na rovinu říkám, tohle jsem nečekal, že nám prostě zabijou všechny kozy. Jako fakt jako docela dost velký pruser na rovinu, říkám, a budem si muset o to jako tak trošičku tady v tuto chvíli jako postarat, aby jsme ty blbečky konečně vyhladili. Jako na rovinu říkám, tohle bude brutál. Tohle bude brutus, bude muset masakrovat o 106. A já hlavně budu potřebovat, někdo začal dělat jídlo. Petře! Jdi dělat žrádlo. Romanomi. Jděte dělat jídlo, já chápu, že jste líní děvky, ale můžete dělat, prosím, svoji práci? Já bych to nutně potřeboval, děkuji. Jděte dělat jídlo. Well, budu velice rád, když se vám to konečně podaří udělat jídlo. Já bych byl fakt nadšený. Děkuju. A pak zabijte ty vlky, děkuji. Všichni můžete pak být úplně happy, protože když zabijeme ty vlky, mít pokoj. Jako nečekal jsem, že najednou přijdou vlčí armády, jo? To nikdo nečekal asi, ale jako nedá se nic dělat. Takže. Romanomi, Petře, Králíčku, Králíček bude připravovat jídlo. Já vemu teda Štěpána, Romanomiho, Petra, Bambína. A vememe je, draftneme a jdeme se postarat tuhle tu rodinku těch šedých bastardů, protože jako fakt jako vlky, já mám rád vlky, ale do prdele, když mi žerou moje jídlo, zabíjej mi moje obyvatele, protože jsou hladoví, tak to je prostě jejich problém. Zabít všechny. Povraždit, zmasakrovat. Udělejte všechno, co je potřeba.
jeden, teď zabijeme ještě toho malýho, pojď. I po něm, tak a teď budeme potřebovat ještě zabít toho posledního, který je tady. Samozřejmě Štěpán si řekl, o zabíjet vlky to nebudu dělat, proč bych to dělal, no. Tak ale už je máme mrtvé, tím pádem můžete vypadnout, jděte se najíst třeba, jděte si třeba vyhonit, mě to jedno, prostě jděte dělat svoji práci. A hlavně samozřejmě odneste to vybavení, který mám tady jako zbylo, protože jako na rovinu říkám, těch vlků máme hromady. Roman mi je hungry, no to mi trošku je jasný, že jsi hungry, když tady nikdo nic dělá. Králíčku! Řekl jsem, jídlo dělej, a ona, ne, já jdu dělat tohle, protože jsem blbá, prostě jdi dělat ty vole žrádlo ženská. Jako nech si tady umírat zbytečně, jenom kvůli tomu, že prostě jsi pitomá a zapomínáš dělat jídlo. Tak jdi dělat jídlo, já vím, že někdy tvůj mozek začíná sekat se a je to jak potom jak robotická hračka. Ale do prdele, běž prosím tě dělat jídlo, já na rovinu říkám, nemám na to čas tady zbytečně umírat hlady, protože ženská si řekla, že bude dobrý nápad na to srát, to fakt jako nepotřebuju. Tak, aspoň se trošku najedli lidi, máme jídlo, takže paráda, Romanovi je trošku tired, nedá se nic dělat. Ale jí máme tři prdele, máme to uskladněný na chvilku. Můžeme nechat ty vlky taky bejt, ale jídlo je taky docela dost důležitý. No a máme nějaký koláče, takže Romanomi, ty jsi unavený. Ale budu potřebovat udělat prosím tě to jídlo, dělej. Já jako chápu, že jsi tired, byl jsi po bitvě, zabil jsi vlky. Ale jako je to fakt důležitý. Je to fakticky důležitý, abys to zabil. A hlavně samozřejmě, proč... Proč bere to usmažený... On je retard. On je prostě dement. On je prostě totální dement, ty vole. On si vezme to usmažený jídlo, který je prostě nejdražší a udělá z něj prostě... Jsem zvědavý, co z toho uděláš, kamaráde. Jsem zvědavý, co jsi z toho udělal. Udělal jsi z toho roasted meat. Já ti ty debile zatleskám, ty vole. Já z nich nemůžu. Normálně začínám uvažovat o tom, že tady provedu menší genocidu. Jako fakt o tom začínám přemýšlet. Nejlépe začnu králíčkem. A máme tady zpátky Stanislava, který doráží teda s tím zbožíčkem, který nám má doníst. A já doufám, že nám ho donese. Doufám, že to tam nenechá, vole. Nebo karavana by měla teď jako dorazit, že? Karavana by měla být tady. Settlers jasně začíná být unavený z toho, ale zase vypolujeme ty cihly, takže paráda, měli jsme ji teda hotovo za chvilku a přinesl nám to, paráda, za to jsem velice moc rád. Takže přinesl nám teda nějaký to vybavení, my jsme tam měli ty luky, ale nevadí, my jsme aspoň získali teda nějaký ty irony a tak dále, takže nice. A já to tady pěkně uskladním, běžte uskladňovat, ten iron, ty štíty, ty luky. A všechno běžte uskladnit, protože tady to leží na té zemi a já nepotřebuju, aby mě zase jako tady v tuto chvíli to leželo tady na zemi a bylo to jako nefunkční. A moje med taky, takže paráda. Aspoň něco reálně. Já už jsem v celku zvědavý, kdy nám za prvý skončí zima, protože tahle zima už je docela dost velice otravná a dokáže nám tady ničit docela dost naší krásnou kulturní základnu. Co kterou tady máme, takže budu velice rád, když se nám tady podaří už konečně ukončit tu zimu, aby byl konečně pokoj, protože to je docela dost důležitý, co si budeme. A hlavně samozřejmě už jsem otevřel jednu důležitou věcičku. A to tohle. Limestone pec. Pec nám zajistí, že budeme moci péct lépe. A pokud budeme péct, dámy a pánové, lépe, tak budeme mít lepší jídlo. To znamená, že ano, dostaneme něco, co se docela dost bude hodit a hlavně bude mít něco, co nám dá bonusy. Takže fajn, na rovinu říkám docela dobré, ne? Ale jen potřebujeme ty knížky, aby konečně ta ženská dělala svoji práci, přinesla nám tady knihy, přidávala všechno a doteďka to nedělá. Takže prosím, jděte dělat svoji práci, vy lemrilíny. A hlavně samozřejmě začněte vařit, protože zase máme jídlo. Kvůli tomu, že to nikdo se tyhle nedělá, protože jsou to tani idioti, že jo? Já už to dělám bambino, nice. Tak bambino jde dělat tohleto a já potřebuji Romanovi zpracovávat to maso. Forever. A jdi dělat maso, mě nezajímá, že si někam šel, ty vole, třeba si vyhonit za strom, prostě jdi dělat práci, kterou jsem ti dal a to nasekat ty posraný vlky, který jsem tady vysekal, ty vole, abych dostal aspoň nějaký kusy masa. A nedělej tady žádný drahoty, jo, prosím, nejseš drahoš. Takže dáme tady pěkně Romanovi, potom ne, Štěpánovi, Stanislavovi. Štěpánovi. Štěpáne, jdi dělat práci.
králičů, bambino, dídá práči. Dělej prosím tě všechno, co je potřeba. Potřebujeme ty cihličky. A potřebujeme, jsme tady naskladili všechno, co tady máme. Takže velice rychle budu, velice rád, když tady Romano mi začne prezentovat další knížky, další jídlo a budu vysoce rád. A máme to tady, takže dáme tady meal. Je nám tady meal. Já to potřebujeme prostě cooking materiály, to je úplně v pohodě. A dáme to. Stanislavovi, myslím, že ten je nejlepší kulinář další. Je Stanislave, jdi dělat jídlo. Jdi dělat žrádlo, prosím. Jdi udělat jídlo. Jdi dělat ty pořádný, nádherný, zdrojový jídla, který bude mít prostě úplně všichni milující, stejně jak ty pasty v Rimworldu, který všichni milujeme, protože jediný na výrobu nejjednodušší. A prostě to jdi udělat, děkuju. Nám se tady vypadaly teda další cíly, takže jsem mi hotovou teda nějakou jako hradbu. Už by konečně mělo být. A počkáme teda až do jara, aby jsme viděli, kde jsou teda místa, kde budeme moci normálně jako stavět. A nezjistili, že tam najednou jsou materiály. A já vím, že to vím, udělám cíl. Já prostě to vidím, že udělám z toho cíl. Protože cihlový kostel prostě bude pro mě jednodušší na výrobu, než cokoliv jiného. Jako na říkám, cihlový kostel, to bude prostě něco, co tady bude. A je to prostě 30x jednodušší vyrobit s tím jílem, který tady máme za hradbama, než prostě s tím, co jsme tady měli. Protože já nechci, aby jsme dělali podzem. Já nepotřebuji podzem ještě. Já potřebuji, abyste dělali normální kostel. Tak, jídlo se nám teda udělalo, máme nějaký míly, máme roasted meat, no jasně, nějaký jinak. A Romanovi děle produkci a Štěpán, Stanislave, jdi dělat taky produkci, prosím. A Štěpán je annoyed, protože já nevím proč, se je nějaký navrhnul, který je prostě normálně, ten je strašný. Tak, potřebu, jsme tady v tuto chvíli zpracovali teda další matroš, takže prosím, jděte dělat svoji práci, vilenoši, ať k tomu, že máme hotovo, protože potřebujeme jídlo a hlavně potřebujeme tohle dodělat, takže dělejte svoji práci, jak jsem vás teď zaplatil za to, takže děkuji mockrát a udělejte všechno. Jako bude to potřeba. Máme ještě dřeva dost, máme 65 dřeva, jo, to nevím, říkám, že jsme úplně v pohodě s dřevem. Jsme teď najednou úplně jak bohatí, jsme lovatí, my si můžeme dovolovat všechno. A už máme hotovo, ano, normálně, už by jsme měli mít hotový cihličky. Takže nice, ještě tady dáme Romanovi pak úkol, aby to udělal, nebo Stanis, nebo ještě Krajíčkovi dáme rozkaz, aby si jako odpočíval trošičku chvilku o to, a šla nám tady dělat prostě věci. A jako šla nám dělat prostě ty briky, protože ty briky budou potřebný, stejně vždycky to, a máme to tam, dáme pánové, máme vystavěno, nice, postavili jsme si první kameno, cihlové zdi by se dalo říct. Takže paráda, máme tím pádem hradby, nice, máme hradby ze docela velice odolného materiálu a bude muset počkat teda do té zimy, i když já můžu tady zjistit, co tady všechno je, i stejně něco se nachází, takže limestone, tady už nemáme teda vůbec žádný limestone. Jo, tady už není nic, což znamená, že si uděláme půdorys našeho kostela, takže uděláme také půdorys, tak, tady budou ty dveře, tady budou pak dřevěné dveře. Já jsem to udělal úplně hnusně. A můžete nechat jednotný dveře. Tak a uděláme to. Potřebujeme věžičku, že jo. Věžu postavíme sem. Protože já na to nemám. Takže uděláme věžu takhle. Uděláme ji vyšší. Fůj, že se to nerozpadne teď, ty vole. Uděláme ji vyšší. Aby byla co nejlépe postavená. Tak, takhle zrušíme tohle. Kam zrušíme to, on to nejde zrušit. Tak, zrušíme to takhle. A uděláme brick. Takhle. A bude hrozná. Tohle musím zmenšit, tu cihličku. Tu věžu musím udělat normální, ty vole. Tak. Tohle zrušíme. Tím pádáme půdorys. Můžeme to ještě zvětšit? Jako teoreticky by se měli zvětšit ten kostel, že jo? Ten kostel má být majestátní.
Moje prostě majestátní stavba. A ne nějaký humáč. Takže uděláme kostýlek takhle velký. Tak. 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 Tím pádem, já půjde to strčím materiálem, ty vole, teď. Kostel bychom měli míti. Jako samozřejmě kostel by měl být takhle, že bychom měli tady tu briku. Ale já nemůžu tu zvonici dát sem, protože za prvý tu zvonici... Já to budu muset udělat takhle, ne. No tak já budu muset dělat zvonici udělat někde jinde, protože takhle vypadá to hrozně. No, trošičku jsem to nějakým způsobem tady udělal a tím pádem začínáme teda dělat nějakou základnu znova. Tak, základna bude teda takhle, tak, tak, tak. Tím pádem, tady bude ta posraná zvonice. A jestli mi někdo řekne, že ta zvonice je moc malá, tak ho rychle pošlu do prdele, protože víte, kolik to stojí materiálu? Já nejsem bohatý, jo, v téhle hře, já jsem chudej teprve ještě. Oh, vlk! Já jsem toho pastarda viděl. Ne, to nebyl vlk, to je... Ne, oni ty kurvy mi žerou to jídlo! Oni mi to žerou. Oni mi to žerou! Yikes, no tak to je jedno. Já to nechám teď takhle nějak běžet. Tak, uděláme si nějak takhle další půdorys. Musíme tady zvětšit to tak. Tak, tím pádem. Potom. Tady máme dřevěnou střechu. Já nechci říkat, že to je hnusný. Ale je to hnusný, já to vím. Takže dáme také pěkně střížku. Tu střížku zruším. Já nemůžu zrušit tu střížku takhle. Proč to tak nemůžu dělat? Ty vole, já také nenávidím ten systém té stavby tady. Že prostě musíte po jednom potom. Když chcete to nějak udělat. Tak, zrušíme to tak, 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 ano, takhle, takhle. A já budu potřebovat teda, dáme sem, můžeme dělat limestoneovou střechu. Ta limestoneová střecha může vypadat jako docela dobře. Takže uděláme limestoneovou střechu. Ta bude tady. To vypadá hrozně, ale není, ne, je to jedno, jo, to je jedno, to je jedno. Ta kostelnice vypadá hrozně, já to vím. Ale vypadá to prostě nějak normálně. Tím pádem, uděláme takhle kostel, nasereme sem dveře. Vypadá to vcelku fajn. Kostel máme. Teď jenom okna. Musí tady být okenice, takže sem dáme okna. Jedno okno, druhý, třetí. Zapomněl, jak to bylo. Tak, jeden, dva. Pff, já jsem takový kreten. Tak, jeden, dva, tři. Tím pádem, máme hotovo. A teď jediná věc, co budeme prostě potřebovat, je... No, dalo by se říct hromada a hromada jílu. Vypalování, jíl, vypalování, jíl a ject o 106. Prostě to bude teď potřeba, aby jsme se dostali dál. A hlavně, aby někdo dělal ty jídla, protože máme strašně málo jídla a jako mě to začíná reálně srát. Tak, potřebuji tady Štěpána nebo Stanislava. Stanislav je tady. A Stanislav bude mít za úkol dělat jídlo. Králíček tady dělá tady tyhle ty věci, jsme dostali konečně tu terraformaci a mohli se dostat teda vysoko. A nakonec samozřejmě budeme potřebovat ten sklep tady nějak zvětšit. To už uděláme potom, zatím uděláme tohle. Takže tak, sklep se nám teda dělá, potřebujeme to pak odníst všechno, budeme potřeba odnášet hromady a hromady jídlo, jako na rovinu říkám, teď budeme hromadně potřebovat. Budeme tady tahat, my to prostě budeme tahat, my budeme prostě tahat jíl jenom na náš sklad, aby jsme ho mohli potom po večeri vypalovat. Což znamená, že ano, bude nás to stát velký množství úsilí, ale kostel bude postavený. Tohle nápadové bude postavení, naše kostelnice. Teda nevypadá úplně účastně, já to vím, vypadá to hrozně. Ale podle mě, určitě do budoucna, to bude krásný kostýlek. Takže určitě máme tady ještě limestoneový stříčky. Kterou nemůžu postavit, protože tady nejsou ty podpěry. Takže tak musím dělat podpěru, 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 jasně. Limestone říkám, limestone. Říkám lime, jo, on to tady jde takhle blbě. Tak, otoč to, takhle, a mělo by to být hotový. A jenom pak budu muset dodat ještě ty schodiště, nebo ten žebřuch. Prostě musí tady být žebruch. Buď tady bude žebřík. Bylo asi jednodušší na ty kostely.
Naopak tam uděláme schody. Ale schody by byly extra náročný, takže já to nechám zatím nějak takhle. Postupně to budeme stavět. Můžu taky dát rozkaz, aby tady byl žebřík takhle, jo? Jak už uděláme prostě žebřík. A povedeme to ze spoda, pak to postavíme takhle, takže určitě uvidíme, jak musíte dělat tu věcičku, ale zatím nemáme vůbec žádný cihly na to. Ale podle mě se to pak postaví. Takže necháme to otevřený. Tady můžeme to nechat taky otevřené, že jo, dát si tady pěkně jako otevřít, aby jsme to mohli chodit. Aspoň třeba postavíme tady nějaký baráčky, těžba tady může být taky a tak dále, což by mohlo být docela fajné. No a necháme to nějakým způsobem takhle budovat. Jenže mě je strašně problém s tím research. A máme terraforming. Nemáme ho ještě, potřebujeme 4. Jaj, ty vole, to je pomalé, dáme pánové, hrozně pomalé. Normálně říkám na rovinu pomalejší než cokoliv jinýho. Tak běž tady udělat tohle. Potřebuji produkci, potřebujeme jet o 106. Jako na rovinu říkám, tady bude potřeba hromada produkce, aby jsme byli hotoví s tím. A nemuseli to potom s tím se srát. Research ability. OK. Poslední, potřebujeme pár knížek, mám hotovo. Takže tak, vyspěte se, protože ty nemáš postel. Tady máš postel? Ty kreténe? Ty Stanislava postel, protože tady nechce lehnout ten blbec? Stanislava, to je tvoje postel, vole? Proč tady nespíš? Co tady děláš? Jaká chudinka zase z tebe, ty vole? Stanislava, ty nemáš postel a on si nemá ani chrápat, ty. To je blbec. Hej, to je blbec. Já ani z ní nemůžu. To je ajíčko lovl, normálně NPC TikTok, ty vole. Normálně nikdy mě to překvapuje. Jestli jste to nikdy neviděli, pánové, tak já jsem to teď viděl na tom TikToku. To je taková sračka. To jsou prostě lidi, který normálně stojí třeba před kamerou a dělají yes, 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 ice cream a dělají tohle, ty vole, mě to jeblo prostě. To je hrozný. Jako fakt, oni prostě jim lidi posejí emoty za prachy. A nejlepší to přepočty v Česku prostě. Borka vydělá za stream 6000 dolarů. Jenže problém je, že ty nevydělá 6000 dolarů, protože TikTok má 70% jakoby cut. Takže vlastně ty to vyděláš jenom 30. A oni lidi prostě jenom vydělávají 8000 korun. Ne, nevydělávají 8000 korun, protože je jenom 8000, je to 30% z toho, takže je to docela zajímavá věcička, lidi prostě na internetu vždycky úplně píšou sračky, aby mohli prostě natát to, jako když máte takový ty autičkářský weby. Tohleto změní systém, jak myslíme auta, ale je v tom háček. To je prostě úplně největší sračka, já to úplně nenávidím. To je fakt strašný bullshit, to je hrozná věc. Potřebujeme tady jenom, a už makají na kostelu. Nice, už se dělá kostel. Nice. Kostelíček je krásný. Potřebujeme tady Stanislav dělat aspoň tohle. Stanislave, jdi dělá produkci. Je už tady nejsou cihly. Já dám forever, ať můžu tady dělat prostě forever cihly, protože nechci se s tím ztrát. Štěpáne, ty dělej tohle. Stanislave, ty dělej tohle. Bambino, ty dělej tohle. Takže prosím tě, jděte dělat cihly. A začíná jaro, dámy pánové, začíná jaro. Co znamená, že konečně bude moci to. Ale já potřebuji ten terraforming. Králičku, kurva, už dělej do prdle tu svoji práci, už mě s tím začínáš srát. Strašná normálně. Jediná tady nejinteligentnější a jediná tady to sere nejvíc. To je strašné. Normálně za chvilku bychom jí potřebovali normálně tady dát týpka, co bude bičovatý, aby normálně dělala svoji práci pořádně. Potřebujeme tady normálně Jeffa Bezose, který bude mlátit za to, že nedělá pořádně svoji práci v Amazonu, ano, v Amazonu. AliExpressu, ale Amazonu. Tak, začíná nám dát pánové jaro, což je paráda, já potřebuji lůčešníky a všechny. Takže, uděláme tady pak hon na vlky, aby jsme ty zasraný konečně vyhubili z toho našeho území. Kvůli tomu, že jste viděli, že nám zabili, a teď uděláme další tažení proti vlkům. Jdeme je zabít, jdeme je vyhladit, stejně jak vymozemšťaní ve XCOMu. Ty vole, já musím si někdy zahrát XCOM. A jde mi pořád otravuje na tom Discordu. No ale samozřejmě lidi, tímhle s tím zabíjením vlků se tady s vámi pro tuhle epizodu rozloučím. Doufám, že vám video ze samotného Going Medieval líbilo. Pokud ano, nezapomeňte nechat like, podpořit sdílením a samozřejmě pod celý content nezapomeňte odběr a kliknout na zvoneček. V popisku máte nějaké odkazy. Určitě se podívejte. A pokud budete chtít, můžete tenhle ten kanál také podpořit i finančně pomocí díky, což je jednorázová platba, která opravdu pomůže tomuto kanálu růst a dokonce i možností členství, což vám dává výhody, jako jsou samozřejmě nádherné videa předem, možnosti potom navíce, Discord a tak dále. Je tam prostě hromada věcí a samozřejmě
ty výhody určitě budete využívat, pokud budete chtít. No a to je teda pro tuto epizodu všechno. Já se loučím a zde máte teda ty členy, kteří ten kanál podporují. Za to, že jim opravdu moc děkuji. To je na všechno, takže já tím čus.